Už tuto právě čítám. O víkendu, přesně v polovici prázdnin, se na letišťu Pobeskidského aviatického klubu v Místku na Bahně koná už 21. ročník setkání obřích modelů letadel ve Frýdku Místku. Tož beru děcka, aj Robku a 31. července a 1. srpňa valíme každopádně tam. V sobotu aj v nedělu vždycky od 9:30. Uvidíme jednoplošníky, dvojplošníky a možná aj trojplošníky, ale též aj turbinu poháňané stroje, co lítají aj 300 kg za hodinu. A prý aj jakási letecká bitva bude, tož přijďte též všetci, dáme si popivě, bo aj to tam bude.